Hanichová se údajně schází s A <laughs> Agáta Hanichová se před zúčastnila reality show Lighthouse, kde za 8 dní stihla udělat několik skandálů. Díky ostrému jazyčku si bývalá modelka poštovala většinu soutěžících proti sobě. Dobré vztahy si Hanichová udržela pouze se třemi influencery a zbytek partií nemůže přijít na jméno. Podle blesku měl pozornost Agáty upoutat Jakub Smrek, ale jak FreeScoot, aka Jakub, a on je možná důvodem, proč opustila Jiřího Hellera, nový hvězdný pár. FreeScoot měl k Agátě Hanichové už ve Ville Lighthouse blízko a jak oba přiznali, jejich přátelství vydrželo i mimo reality show. Mladého influencera dělí od sexy milvky. To nenapsali takhle do článku, doufám. Věkový rozdíl, ale prý pro ně není překážkou. A dle výše zmíněného webu si přátelé dvojice začínají myslet, že spolu něco mají. Rozchod Hanichové a Hellera totiž proběhl přesně v době, kdy nastoupila do Vily. Alespoň podle výpočtů dvojnásobné maminky, která tvrdí, že už s podnikatelem není měsíc. Zde bude ale mladý. Zde zda bude ale mladý zajíček jejím dalším zázezem, nebo se s kamarádství vyklube veliká láska, to ukáže až čas. Co, kávo, co to je za fotku? <laughs> Morisová, ne. <laughs> co to je za komentáře? Tak Agáta Hanichová nás neči pro nás nečekaně odešla z Lighthouse. Bylo to dost emotivní rozloučení, které uvidíte 3.11. na Prima Show. Odchod Agáty byl domluven již před nástupem do Vily. Pro jít íc, více info. Ne, Agato. <laughs> prosím. <laughs> ah, prosím. Prosím, ty vole, prostě to. <laughs> Ty vole. Jakube, ty mi dáváš teda. Super, super, takže čet, já samozřejmě při Agátě a Jakubovi vše nejlepší do jejich vztahu. Doufám, že jim to dlouho uh, vydrží. Vypadá to.